Dobrý večer, vážení přátelé. Jako obvykle je jednou za 14 dní u nás vzácný host, pan Joe Doležal ze LA. A já ho tady vítám. Pane Doležale, dobrý den u vás. A dobrýho večera u vás. Přeji všem posluchačům i vám. Tak my jsme tady dneska měli po dlouhé době trošku teplejší počasí. Jak je u vás? No, tady to je dneska teda, je to výjimečně, dnes je to příjemné, protože tady máme asi 27 stupňů, což je úspěch, protože jinak ta teplota dosahuje běžně okolo 40 stupňů. Ježišmarja. Cézia, 40 stupňů Cézia, aspoň v té části, kde já bydlím v Los Angeles. A přestože je to blízko, vlastně ne tak blízko, ale dejme tomu 20 km k moři, kde už by to mělo být o trošku lepší, tak přesto tady ta teplota zatím je dost neúnosná. Jinými slovy, klimatizaci v autech museli vyrobit pro Kalifornii, protože ty museli vědět, co dělají. To by se jinak nedalo ustát. No, já si myslím taky, že ne. No, tady a ještě k tomu, když trávíte většinu času na cestách právě v autě, že? Jasný, no. My myslím, když jsme tady měli ty vedra, tak bez klimatizace to taky nešlo. Tak a teď se dostaneme zpátky, teda zpátky, ale k té situaci u vás. Tak byste říkal, když jsme se bavili posledně, takže byl začený miliardář Epstein, u vás se říká v Americe Epstein, jestli se nepletu. Tak, taky někdo mu říká Epstein, whatever. To je úplně jedno, všichni víme, o koho jde. O koho jde, to je německý původně a tam to je Epstein, že jo? Ano. Tak já mu tak říkám, protože to tak mi to, navíc já mám jednoho známého Epsteina. Ale jak to, jak je? Není to miliardář a nemá ty, má podnik, vyrábí trezory. No tak přeci jenom je, ale ve správném směru koukám. No, ano, a je to dobrý chlap. Takže ano. To je jenom kvůli tomu, že jsem zvyklý říkat Epstein. Vy jste říkal posledně, že když ho zatkli, takže se pokusil prý o sebevraždu a že byl ve vegetativním stavu a najednou jsme se dostali tady informaci, že se v celé, která by měla být 24 hodin pozorovaná, takže se oběsil, ale co je zajímavé, že prý měl zlomenou jazylku. A jestli já se, to je taková kostička v krku, a jestli já se nepletu, tak zlomená jazylka je takovým znakem uškrcení. Ne sebevraždy oběšením, ale uškrcení. To já teda nevím, ale od té doby já jsem říkal, že byl za sebevražděn, protože je přece nepřípustné, aspoň já se to domnívám a ptám se na váš názor a na to, co se říká ve Spojených státech, že kdyby vypovídal u soudu, tak by se možná moc elit divilo a moc elitám by se to nelíbilo. Tak jak to je? Máte pravdu. Víte, ono je to těžký. Samozřejmě jen málo lidí bude vědět skutečnou pravdu. Ono celý ten případ v podstatě je velice prapodivný. Protože víme, že se o to pokusil jednou, že jo, jak jsme o tom mluvili v minulém pořadu, kde ano. Ho našli v pozici toho fídusu, kde je skrčený. Jako přežil a všechno to. Všechno bylo jako v pořádku. To už by měl být velká červená vlajka pro ty, kteří ho hlídají v té věznici, že tam zřejmě někdo má přístup, anebo ty lidi, kteří ho chtějí svým způsobem za sebe vraždit, tak mají takové možnosti, že ho asi těžko půjde normálním způsobem uhlídat. Tady o tom bylo pár článků a ku příkladu byl článek taky jednoho vězně, který byl právě na této vatovaný, takzvaně vatovaný samotce, kde jsou sebevrazy a tam nemá v podstatě
možnost se ani zabít. Jo? Protože i ty prostěradla, na kterým se údajně na podruhý měl oběsit, tak jsou dělaný z papíru. Hmm. To znamená, že neudržej váhu těla. Ano. Jo? Takže celý ten případ je prostě lež. Ať to vezmete z jakýkoliv strany, tak je to prostě lež. Jednak samozřejmě, když je to takový jméno, jako byl Epstein, který vlastně se stýkal z royalty, s královskýma, s lidma od králu počínaje přes velký takzvaný velitele koncernu a politických stran a prostě absolutní špička, teda takzvaná špička a výkvět naší společnosti, myslím civilizace, tak je jasný, že ten člověk by se měl hlídat jiným způsobem, nežli byl, a samozřejmě ne v New Yorku. Víte, já jsem slyšel několik názorů, ono je to těžký. Já jsem slyšel i, jsme si právě povídali, názor toho anonyma, jak se jmenuje, Václav Konopník, nebo z toho druhého programu, který tvrdil, že už bylo připravené tělo, jako mrtvé tělo člověka, který byl tomu Epsteinovi, Jeffrey Epsteinovi podobnej, a že jenom, že ho prostě někdo tam z toho vězení dostal a jenom se vyměnili těla, aby tam prostě někdo byl a tak dále. Já si myslím, v takovémhle případě, kdy je to a ještě k tomu na podruhý, takzvaně se pokusil o sebevraždu a je to nabíledně, co se stane, že je to absolutní nesmysl a i když byl bilionář, takzvaně bilionář, to znamená bohatý, že si mohl cokoliv zaplatit, tak by to tomu neodpovídalo, protože oni toho člověka prostě nemůžou nechat žít. Chápete to? Ano, protože ano. Tam třeba Prince Andrew z anglický royalty, královského rodu, ten byl u něj v New York, protože samozřejmě on měl několik sídel a jedno z těch sídel bylo i v New Yorku, tak tam je přímo vyfocený, teď ukazovali předevčíře, myslím, na fotce, jestli to u vás taky proběhlo, jak Andrew otvírá dveře a pouští nějaký děvče do Epsteinova real estateu, do baráku v New Yorku. Jo? Takže takovýhle lidi, jako Prince Andrew a tyhle ty lidi, to jsou... Chápete to? On kdyby začal mluvit, no právě, ano. Člověk, tak všechno to, co lidi znají a toho, čeho si jako vážej, že jim říkají, on to dosáhl vlastní pilností, třeba majetku, nebo je opravdu královský rod, když uvidí, že tohle to všechno je vlastně odpad, že jsou to spíš gauneři všechno, nežli lidi, kteří si zaslouží uctívání, tak by se vlastně rozpadla celá lidská morálka. Oni na tom pracují, my jsme si to říkali posledně, ze všech stran. A tenhle Epstein, nebo Epstein, to bylo obrovský nebezpečí, protože ten znal, říkal, že pracoval pro různý tajný jako špionážní služby, že to bylo všechno ten island, jeho ten ostrov, že byl celý vajrovaný, to znamená podchycený elektronicky, jak na kamery, tak na mikrofony. A teď si dovedete představit, co se tam vystřídalo za lidi všechno. Tam byli nejen to, tam byli herci, tam byli... Na koho si vzpomenete v podstatě? Takže byste vlastně viděl všechno to, čím nás oni krmějí, co nám dávají za vzor, jako jak bychom měli vystupovat, nebo jak bychom se, co bychom měli uctívat, nebo co bychom měli považovat za zacnost, tak je všechno lež.
U nás tady, pane Doležele, přišla, taky se objevila zpráva, že dokonce tam lítal i Bill Gates. Samozřejmě. Nebylo ano, tam u vás taky to, o tom psáno? Ano, je taky samozřejmě o tom psáno. Takhle, ne, že by se o tom moc rozšiřovali, ale byla tady taky zpráva o tom, že jsem se samozřejmě účastnil, já nevím, nějakých pár dní na jeho ostrovu, protože tam, jak jsem říkal, tam se na tom jeho ostrově scházela smetánka. Ano, ano. Že jo? A nejen politická, ale ekonomická, prostě jakákoliv smetánka. A on tím, že tam měl právě tyhle ty, to se nedá, ne prostitutky, oni ještě nevěděli děvčata, co dělají, mm-hmm. byli nezletilí, ale tak za peníze udělají všechno. Ale je to prostě, chápete to, to už samo o sobě, pane Kapale, když i kdyby člověk byl, jako jsou oni, a teď nás někdo pozval na ostrov, kde jsou 16-14 letý, tak já teda nevím, jak kdo, ale já bych si řekl, teď to přeci musí být léčka. Hmm. Rozumíte? Hmm. To přeci musí být, to nejde jako, že vždycky jsou dvě strany. V celém životě je kladná a záporná, jak víme. To znamená, že i v tomto případě, ať se tváří kdokoliv jakkoliv, tak nemůžou si myslet lidi, nebo aspoň ty, co tam byli, že to bude věčně, nebo jim muselo být, já nevím, ono jim to nebylo jasný, ale mělo by jim to být jasný, že tady není něco v pořádku. Takže co tím chci říct, že nejen jaký jsou lidi doopravdy, tady to vidějí vlastně, jaká ta society, ta společnost doopravdy je, takzvaný vzor jak politický, v uvozovkách, tak ekonomický, který nám tady vlastně na tomhle světě světským má vládnout a ukazovat, jak my se máme chovat a tak, tak vlastně je ten nejhorší. A tohle právě jsou si vědomí, takže já si myslím, že oni, i když by ho nechtěli mu pomoct se zabít, takže museli. Mm-hmm. I kdyby to byl sebelepší kamarád, tak to byla součást toho takzvaného obětování. Protože tam, já si myslím, že oni tam mají totiž takovýhle pravidlo, když se pohybujete ve sféře, kdy si pomalu ty peníze můžete tisknout, vy nepotřebujete ani žádný kampany. To všechno, co ty tituly, co si dávají, oni je nepotřebujou. Protože ani jeden z nich nic nedokázal sám. To je všechno klika a je to určitý spolek a většinou jsou to, bohužel, že to tak musím říct, satanisti. Ano, tady to taky zaznělo. Ano, a bohužel ve většině případů je to pravda, tak tam mají takové pravidlo, že mají všechno, co chtějí na světě. Od 14 letých děvčat přes peníze, které si sami tisknou. Až do té doby, než se něco stane, a pak musí počítat s tím, že budou obětovaný. A to byl případ právě, co já si myslím, toho Jeffrey Epsteina, který, přestože to v podstatě on dával dohromady, tak tím, jak už se, to vidíte i teď, na světě jsou dvě politické síly, respektive tři, ale zatím jenom dvě, které jsou ve vzájemném antagonistickém boji, který bojují o světovládu, tak on byl ten, který získával jak na jednu, tak na druhou stranu materiály, aby se ty lidi dali vydírat. Mm-hmm. To je, jak jsem kdysi už taky dávno říkal, že ty politici, víte, já nebudu to aplikovat vyloženě na třeba na stav, který je v současnosti i u nás v České republice, ale všichni nebo většina těch lidí, kteří mají významné pozice,
mají nějakou past, neboli historii. Jo? Hmm. U některých je to to, že byli třeba v komunistické straně, takže to na ně mají. Oni se tvrdí, že archivy byly zlikvidované, kde byly ty důkazy, ale nebyly zlikvidované. Jo? Nebyly zlikvidované. Já už jsem říkal to ne u vás na programu, ale dřív se, protože vy máte, například byl prognostický ústav, kde byl i Klaus, kde byl nyní prezident Zeman, kde pracovali, kde s tímhle ze vším se takzvaně počítá. To byl i případ toho Epsteina. Já to nechci přirovnávat. Ale co tím chci říct, že třeba se vypracovávají případy, že v okamžiku, kdyby se změnil systém, ekonomický, politický, jakýkoliv, tak ty lidi mají vypracovan třeba 2, 3, 4 různý jakoby posudky. To znamená, že vy vytáhnete na lidi, když přijde kapitalistická nebo teď takzvaný kapitalistický zřízení, který tam, nebo vy tomu říkáte demokratický zřízení tam, tak na ty lidi jednak musí vědět, aby poslouchali, a jednak v případě, že se jim nehodí do krámu jedna alternativa, tak vytáhnou druhou, nebo může vytáhnout třetí, anebo čtvrtou. To se vytváří i písemný záznamy, jo, který leží třeba v archivu 10-15 let. Nemyslete si, že to je nějaká náhoda, nebo že ten se prozradil takhle nebo takhle. Nic z toho nepracuje tímto způsobem, když, já nevím, já si pamatuju třeba, že teď v 89., když docházelo u vás ke zlomu, tak vy tam máte kachlikárnu, to víte, že? No jistě. V Dejvici, kde byla vodjak živá na takový to ústředí. Tak tam byl boj, kde běhli lidi se samopalama a další lidi se samopalama tyhle archivy bránili a ubránili. Takže aspoň tenkrát, teď nevím, jak to bude, protože samozřejmě, co nelze násilím, tak se většinou podaří penězma. Ano. To znamená, že ty lidi uplatíte, nebo jim dáte pozice, nebo a tak dále, a tak dále. Protože v podstatě už ta society, a tím myslím i u nás v České republice, nepracuje, jako pracovala dřív. To znamená, že byla soběstačná, že se vyrábělo, že byly skvělý podniky, skvělý produkty, dobrý lokomotivy, Semtex se vyráběl a tak dále. Tohle všechno, to nám bylo odejmutý a vlastně jsme teď taková jakoby jenom, že balíme dárečky pro Amazon, nebo vyrábíme věci, které nechtějí vyrábět třeba v západním Německu, protože by jim to takzvaně otrávilo vzduší, anebo to není vhodné. Tak to se odstaví a to odstaviště, to je můj osobní, prosím vás, názor. Neberte to jako, že je to daná pravda, ale to je můj osobní názor. Tak my jsme takovýto odstavový odstaviště. My jsme klasická kolonie, dalo by se říct. Ano, přesně se to řek. Přesně tak se to řek. Je to, bohužel takový mám názor o tom, co se děje u nás i já. A ty, aby to udrželi v téhle pozici, chápete to? Proto dávají takzvaným těm lidem v pozicích ty takový velký peníze, jako přestože nic nedělají, tak aby jim zavřeli pusu, aby se ty lidi snažili, to je psychologie, že taky se jednou dostanou do lepší pozice nebo do takové pozice, tak jim dají, že normální dělník, dejme tomu, nebo člověk vydělává 30 tisíc měsíčně, no tak takový ředitel třeba pošt dostane, já nevím,
měsíčně 250 nebo milion korun, nebo nezáleží na tom, kolik mu prostě dají. Ty peníze, to není objekt pro ně, chápete to? Mm-hmm. To tam už nejde ani o peníze. A tohle všechno by si lidi měli právě uvědomit, protože ta doba, kdy bude takzvané lámání chleba, ta teprve přichází. A dle mého, už jsme se dostali otevřeně zase, kdo by, a když už se to nakous, dle mého už to začíná a příští rok bude rozhodující. Ano, ano, už to říkají ekonomové i tady. Pane Rudešave, vrátíme se k Epsteinovi, myslíte si? Ano. Podívejte se, kdy zastřelili Johna Fitzgeralda Kennedyho dodnes, protože zpráva Warrenovy komise je k smíchu, že byl jeden střelec, to by ta kulka musela lítnout do zatáčky a za roh. Pardon. A dodneska jsme se nedozvěděli pravdu. Myslíte si, že se někdy občané v Americe a ve světě dozví pravdu o Epsteinovi? No, víte, já tomu chci věřit a abych řekl pravdu, já tomu věřím. Záleží, co se stane teď, jak jsem říkal, během roku. Jestli to doopravdy takzvaně pustí a začne se ta society naše, ta společnost formovat znova tak, jak má, a nebo jestli ji utopějí a udělají, jako se snaží celý nový generace udělat negramoty, který nic neznají, nevědějí, jenom tleskají, jako u vás těch milion chvilek, nebo jak se to říká, prostě a vulgarity a Novotný tam, který vystupuje a má pozici politickou. Chápete to? To je, tady jde o to, co si vlastně lidi vyberou, protože je, jako všichni lidi mají na vybranou. Buď to řeknou a dost, nejen z ekonomického hlediska, že třeba na tom budou špatně, protože dojde na lámání chleba, takhle je to neudržitelný, a nebo prostě budou hrát dál hru ta, která jim bude předložená. Protože ještě, abychom se vrátili k tomu Epsteinovi, teď jak byl, jak se pověsil údajně na prostěradle papírovým, tam ho neměl ani za co zavázat, kromě jiného, v té celé, v New Yorku. Při prvním pokusu takzvaným, s ním byl v celé bývalý policajt, jako vězeň taky. To tak dělají, aby mohl donášet, že jo. Jestli třeba Epstein, kdyby se propustil, jestli opravdu vydrží nemluvit, anebo jestli začne mluvit, v jakém je stádiu psychologickým, psychickým. Takže tam byl nasazený. A byl to bývalý ex-káp, neboli ex-policajt, jo? Který s ním seděl. A toho před tím konečným druhým pokusem o sebevraždu, tak toho zcela dali pryč. To se taky nedělá, když máte vězně, o kterém víte, že se chce zabít. A jak jste správně řekli o té kosti, která mu byla zlomená v tom hrdle, tak to je z 80% při vraždě uškrcením a ne při sebevraždě. I když se to stát, jak tady píšou v odborn některé články, ve 20% případů se to může stát. Jo? Není to, že se to nestane. Ale jenom ve 20%. Víte, i tohle se dovíme, co se tady stalo. Ale zase bude záležet, jakým směrem se ta society naše, ta společnost, to lidství opravdu dá. Protože teď vlastně ve světě vidíte, co vládne. To je jenom přetvářka a peníze, a ty peníze ztrácejí cenu. A já furt věřím,
nechtěl bych se mýlit, že ta druhá stránka toho boje, myslím, která je prezentovaná, bude právě Slovanama, neboli Ruskem, když už to mám říct, takže ta zvítězí a lidi se přidají k té správné straně, k té pozitivní. To i psychologicky se můžete podívat bez ohledu toho, co já říkám, nebo co kdo říká, tak stačí, když se podíváte třeba na lidi, na nějaký videa, třeba z Ruska, kde oslavují mladí lidi, kde tancují a jak zpívají a o čem mluví a o čem zpívají. A třeba potom mladí lidi, vys 100 chvilek nebo Tom Hochovi, jak teď roztral u vás ústavu. No, tak, Mikuláš Minář. Mikuláš Minář, to je hezký, no, to je hezký jméno. Tak víte, co to je, já doufám, že je lidem jasný, že to neberou vážně, že to je jenom provokace. To je, ten Hoch je bezprizorní, rozumíte mi? On v podstatě ani neví, co dělá. On třeba dostal za to zaplaceno, to je můj názor. Protože tyhle lidi jsou všichni vlastně, víte, jak byli nebo jsou žoldáci ve válce, kteří to dělají pro peníze, válčí pro peníze, bojují pro peníze a ne pro ideu. Tak to je i v politickém, vlastně v politickém životě, který probíhá teď a i probíhá i u nás. A věřím právě tomu, že rádio, jako je vaše, otevře těm našim lidem opravdu oči, aby, protože víte, ten systém, který pracuje, jako je Česká televize a tak dále, tak to jsou všechno psychologické akce. To nemá co společno se zprávama. Tam jsou ukazovány jenom věci, které se jim hodějí, který potom prokládají ty politické věci, prokládají, jak se daří smetánce, nebo jaký auta si koupili, nebo jak je to skvělý, nebo jaký auta jsou vymyšlené, nebo co, jak naše Škodovka, která vlastně není, je to součást Volkswagenu, my už nic nemáme, tak jak vymysleli nový auta a jak se toho lidi ve světě cenějí. Ale přitom si neuvědomují, že je to vlastně koncern Volkswagenu, který bude potom diktovat, když dojde, teď příští rok začne to lámání takzvané v uvozovkách chleba, tak ty budou právě tlačit, že vám řeknou, no dobře, tak my vám zavřeme továrnu, nebudete mít zaměstnání. Amazon řekne, my uděláme místo v Čechách továrnu v Rumunsku třeba a tak dále, to balení. Takže tenhle ten přechod, tohle to všechno bude hrát teď velkou roli. Já jsem se zmiňoval taky v posledním pořadu, aby si lidi dávali pozor teď v srpnu, hlavně v druhé polovině po 21. A to nejen z toho titulu, jak teď připravovali výročí, jako kdy sovětská vojska obsadila republiku. Na to vůbec nepoukazuju, protože to je jenom materiál, který oni použijou. Ale poukazuju na to, protože ač je zavřený, tak teď příští týden se dostane opět do akční pohotovosti CERN, o kterém jsme se taky zmiňovali, ke kterému se snad dostaneme někdy v příštích pořadech, až bude víc materiálu a hlavně až to lidi uvidějí. Lidi, víte, jako vykládat něco, to je jako když vykládáte pohádku. Oni to sice berou, ale dost dobře si to nemůžou představit. Jako dneska proběhla zpráva třeba naše magnetosféra, byla téměř, to je magnetický pole okolo naší zeměkoule, tak byla téměř nulová asi před
6-8 hodinama a teď je zase normální. A to je právě samozřejmě kosmický záření a tak dále, když budou chtít, tak schoděj, protože když to uvedou do činnosti ten CERN, tak můžou samozřejmě, nebo nemůžou, oni už to udělali, tu magnetosféru omezit natolik, že budou pronikat to záření slunce, ty výboje, a ty můžou schodit, nebo ne, můžou samozřejmě, to můžou, ale nebo oni to sválně schodějí celou elektrickou síť, tím pádem nepůjde nic, nepůjde naše komunikace nepůjde, počítače nepůjdou, nic nepůjde. A to potom teprve lidi uvidějí během 3 dnů, co se bude dít. Že jo, když si vezmete, jak je naše společnost, a to nemyslím jenom u vás, ale i u nás, rozložená, jak je v podstatě už ty mladí nic neumějí, ty by si měli zasít obilí nebo něco udělat, tak já nevím, jak to budou dělat. Teď vybíjejí zvířata u nás, protože nás budou chtít držet i ohladu. To je součást toho, je samozřejmě i ten nápor emigrantů muslimských, kdy já si myslím, že přijde doba příští rok, kdy vám začnou chodit větší kontroly, jestli nezabijíte prasata domáce a tak dále. Kdo budou dělat spisy, sepisovat kdokoliv čeho má, jako to udělali, jestli si pamatujete, to já si ještě pamatuju, to vím, že je pravda, ze studnama. Ano, ano. To bylo, kdy sepisovali, já si pamatuju, když jsem navštívil naposledy, já nevím, jak je to dlouho, co jsem byl v rodné vlasti, asi 4 roky nebo 5 jsem byl u známých, který zrovna bydlejí v takovém menším městě. A ve východních Čechách, tam téměř každý má studnu. A přišlo nařízení tam od městského výboru, že všichni musí udat, jaký mají studně a stočný nebo whatever, a chodili kontroly, jestli je to pravda. Zatím tenkrát nic neudělali, jako nezakázali, ale dělali, vše se spisovalo. Ano, a to byla to... Samozřejmě to vám chci říct, to není náhoda. To byla pravda. Byla to, ano, pane Doležele, pravda, protože tam se bylo to nazvané, byl to zákon, platilo to pro celou republiku, a byl to zákon o registraci těch domácích studen, a bylo to od roku 1950. To znamená, že všichni, kdož měli studny mladší od roku 50 a víc, tak je museli zaregistrovat. Nic víc, jenom je zaregistrovat, aby o nich věděli. Ti lidé, kteří měli studny starší, tak je registrovat nemuseli. Já to vím podle sebe, protože já jsem předělával dům, stavil jsem dům po mým dědovi, který tam udělal studnu v roce 1924 a jsou na to doklady. A já jsem tu studnu nemusel přihlásit. Jo, já jsem tam jenom oznámil, že mám studnu starší než od toho 50. roku. A je to přesně proto, a dneska už to vidíme, já nevím, jestli u vás ve Spojených státech, ale tady u nás už jsou první vlaštovky k tomu, že se musí hospodařit s vodou a že se musí omezit spotřeba vody. A jedním z těch nejsnažších způsobů je zdanit vodu, ještě víc ji zdražit. Nejenom tu, co nám teče v kohoucích, ale zdanit i ty domácí studny. A potom tam to bylo ty registrace. Ano, přesně tak. A máte pravdu, to je tak ze všim. A to je tak i s elektrikou, samozřejmě, kterou, jak jsem říkal, potom se bude moc svést na to, že došlo, dejme tomu, ke slunečnému výboji, která schodila síť, protože tady už se to stalo, já nevím, jestli v 20. letech, konec 20. letech, kdy došlo právě k tomu výboji jako doopravdy a schodilo jim to
tenkrát měli telegrafy kde by byly elektrické sítě, tak to všechno schořelo. No a samozřejmě tenkrát ještě nebyla taková závislost, jako je dnešní, kde všechno je závislé vlastně na elektrickým zdroji. A prostě mají to skvěle podchycený. A jak se říkal, víte, a to je i s těma daněma, to je právě, jak se vyvine, jakým směrem bude pokračovat ta společnost. Protože oni to mají skvěle všechno promyšlen dopředu. To je, jak jsem říkal, prognostický ústav takový. To máte, to je to samé i s barákama. Protože když dojde k tomu, jako nalámání chleba, tak ku příkladu můžu uvést příklad tady. Tady třeba platíte za barák, dejme tomu, že máte barák, ne, že bych já ho měl, ale bydlím v takové čtvrti nebo čtvrti oblasti, kde jsou dražší baráky, proto to vím, tak třeba když máte barák za milion, tak platíte 10 000 ročně na daních. Jo? To znamená, oni vám můžou udělat to samé nebo udělají. A to samozřejmě můžou zvýšit. To samé udělají třeba s benzínem a tak dále a tak dále. Takže oni takhle vlastně budou držet společnost, nebo tak předpokládají, že budou držet společnost těma různýma věcma. A to samozřejmě i vodou. Protože dejme tomu tu elektriku, no tak dobře, tak nám nepůjdou lednice, nepůjdou nám internet a jiné věci, ale můžeme se napít vody. Horší je, když něco udělají s vodou, nebo ji omezejí. Tak tam, jestli si pamatujete, to si ještě já pamatuju, z 60. let, když se stalo něco s vodou, tak tam přijeli cisterny s vodou a lidi si mohli nabrat vodu, protože nešla voda. To se děje při haváriích furt? To se děje, když jsou havárie vodovodního řadu, a nejde voda, tak tam jsou přistavené cisterny. To se děje, dělá pořád, ano. Ano. A samozřejmě tyhle studny, který, jak jste říkal, že vyšel o tom zákon, tak tohle to všechno je připravený. Když to nepůjde z jedné, tak to půjde z druhé strany. Tohle to všechno je právě připraven. A bohužel to je taková, já nechci být pesimistický, já na to jenom lidi upozorňuji, aby věděli, co se chystá. Protože zatím to dělají jenom takzvaně ekonomicky a snaží se... Víte, jak... My jsme tak trošku jako v opice, my lidi. To vidíme třeba, že utíkám zase od toho směru. Vidíme to v módě. Módní domy vymyslejí, jak má vypadat chlap, jak má vypadat žena. Teď už ty rozdíly mažou. Naopak z mužů dělají napůl ženy a z žen dělají feministky. Co tím zase chtějí dosáhnout? Aby zničili vlastně tu rodinu. Ano, přesně. A došlo k rozpadu, aby ani ty děti nevěděli, jak teď určili, že už není vlastně muž a žena ve sňatku, nýbrž rodič jedna a rodič dvě. Jo? Takže tohle to jsou všechno jenom přípravy. Lidi se tomu smějou a řeknou, no to mi ne to. Ale potom, až přijde ten náraz, ten nepřijde jeden po druhém, aby ty lidi se stačili, aby si to stačili vlastně promyslet, co se stalo, ale přijde to ze všech stran. A to už vlastně pomalinku ze všech stran přichází. Máte pravdu. Jak jste se zmínil o těch 100 chvilkách. Tom já bych ještě, hnutí. Pane Doležele, vydržte chvilku se s těma miliony chvilek. Vy jste tady zmínil ty kontroly těch domácích zabíjaček a tak dále. Představte si, že u nás už na základě těch ochránců zvířat a já nevím všech těch institucí, a které jsou vymyšleny a placeny jenom proto, aby vnášely do toho systému chaos, tak už je tady zákon o tom, že budou moci úředníci měští
kontrolovat na vesnicích, jestli jsou třeba vhodné k chování prasat chlívky nebo nejsou vhodné, a pokud ten úředník uzná, že ten chlívek je nevhodný, i když se tam třeba v těch starých barákách to prase chovalo třeba, já nevím, 100 let, tak najednou řeknou, že není vhodný, a ten člověk to, že to neodpovídá normě, že to dítě, že to zvíře je trápený, a ten člověk to prase mít nesmí. A to je přesně to, o čem jste hovořil. Až přijde to účtování, a já se bojím, že opravdu přijde takový ohromný blackout, nemusí být jaderná válka, stačí blackout, tak nebudou mít lidi ve městech co jíst. Ale lidi na vesnicích, kteří pracují na poličkách, na zahradách, pěstují si nějaký zeleninu, brambory a chovají nějaký to zvíře jateční, no tak ty by mohli přežít. A oni chtějí i tyto venkovský lidi, kteří by mohli přežít, tak oni je chtějí zničit tím, že vymyslejí takový předpisy, že to budou zakazovat. Ale to se vracíme pomalu ještě do horší doby tímto, než jaký tady bylo za okupace, kdy za zabití prasete na černo a neodevzdání Němcům kuponu, tak se chodil do koncentráku. Tak co budou dělat dneska s námi tady, že? Ano, to je příprava. Na to jsem právě chtěl taky upozornit. To jste velice dobře řekl. A oni to ani nemusí dělat. To jenom... To je zase rozklad společnosti. To není ani třeba, aby oni dohnali ty přisluhovače, ty udavače, aby chodili a ta společnost se bude víc a víc rozkládat. Lidi budou mít větší a větší strach, co se stane. Ale v podstatě už ani, jak vychovávají tu novou generaci, tak víte, ono jim to těm mladým vůbec nepřijde, co se vlastně děje, co vlastně oni dělají. Protože oni jdou a za ty peníze, co jim zaplatí za nějakou stávku nebo demonstraci, tak jdou do restaurace. Tam si koupí nějaký pití a jídlo, ale ani to jídlo nebudou mít. Ano. To je právě na tom to nejhorší. Ano. Takže, a to oni neuvědomují, oni si neuvědomují, že to je to, co oni vlastně dělají. Protože víte to psychologicky, my jsme taky byli jako kdysi teenagers nebo mladí, jsme říkali, že jsou ty starý blbí nebo že nevědějí co a jak a tak dále, ale teď je to všechno samozřejmě je to samý, ale ještě promyslen psychologicky ze všech stránek, jak jste říkal, jaký jsou jateční zvířata, jaký nejsou, teď samozřejmě muslimové nebudou, už tam máte u Teplic, myslím, muslimskou nějakou vesnici. Teď vám oni samozřejmě tvrdí, že naši nepřijmou utečence nebo emigranty. To se všechno změní. Jestliže se něco nestane a ta orientace toho státu nebude na východ, a tím víte, kam směřují, tak bohužel se tomu nebude moct nikdo ubránit, protože i kdyby, za předpokladu, i kdyby třeba ty muslimové, jich tam nebylo takové množství, že vám zakážou ty prasata, tak pravda je taková, že oni, co udělají, tak schodí třeba elektriku a podchytí studně nebo otráví studně, oni je otravují celou dobu těma postříkama, tak oni de facto udělají to, udělají krizi. Já jsem furt přemýšlel, jak vlastně dokážou udělat krizi mezi lidma. A jak je vidět, tak to nebude vůbec nic těžkého, protože v okamžiku, co myslíte, že udělají lidi z Prahy nebo z měst, když nebudou mít co pít a nebudou mít co jíst? No, já vám na to odpovím. Půjdou tam, kde to jídlo je. Ano, na venkov. A vemou si ho, ne, že když dojde k tomu finálnímu rozkladu, tak tam už se nebude brát ohled na to, jestli někdo
nebo jaký je zákon, tam bude právo prostě silnějšího, protože půjde o přežití. Ano, přesně a tak. A to proto potán... nám chtějí sebrat Evropanům zbraně. Ano, no jistě. To je vždycky, vždycky šlo o to sebrat lidem zbraně a proto já jsem rád, i když a jsem tady rád a jako mám lidi tady rád, protože oni ty zbraně mají a já vím, že jsou ochotní ty zbraně použít. A víte, tady ta mentalita je daleko jiná těch lidí. Prostě když by došlo opravdu, nedej bože, aby k tomu došlo, tvrdí, že tady je k občanský válce, tak tady určitá šance je, protože respektive každá domácnost má zbraně. Jo? Mm-hmm. A v okamžiku, kdy dojde k tomu, že ty zbraně a ta tendence tady je, jak víte, jak jsou tady ty hromadné střílení, to je taky vlastně důvod, proč, protože proč chtějí lidem vzít zbraně. Nevěděj, protože podle ústavy tady každý má právo vlastnit zbraň a to nejen, nemyslím tím třeba pistol, ale i semiautomatickou zbraň, jako je AK-47, ne ve všech státech, jo, asi jsou, jako máte Chicago nebo New York, kde je to zakázané, ale samozřejmě tam je nejvíc vražd. Jako Chicago, to je pomalinku na prvním místě ve vraždách tady ve Spojených státech. A to proto, že samozřejmě ty zlí, ty kriminálníci, ty si vždycky opatřejí, ale ne normální lidi. Ano. A jestliže to zakážou tím normálním lidem, tak pak jste odevzdanej na vás tou zbraní přijde. No. Jinak já jsem tady měl velitele domobrany, který se zabývá tímto, budu číst jeho knížku, jak se zachovat při takové ve zlých časech, jak to říká, přežít nebo zemřít. A tam se popisuje o tom, že když, není to tak dlouho, asi 10-12 let, tam to je napsané přesně, já si to nepamatuju, na části území Spojených států a Kanady byl velký blackout, bylo tam asi 60 milionů nebo 30, já teďka nevím, ale hodně lidí bylo bez proudu a bylo to asi 3 nebo 4 dny a už druhý den začaly násilnosti. Jistě. Potravina, vody. To jsou jenom zkoušky zase. To jsou zase jenom zkoušky, protože oni zjišťují, jak se bude chovat lid. A to je to, o čem mluvím. A to je to, co se bohužel stane. Protože samozřejmě ze začátku to budou jenom kriminální živly, pak to budou lidi, kteří už nemají co ztratit, pak to budou rodiny, kterých budou mít děti a budou chtít něco jíst. Takže dojde k totálnímu... Jednak samozřejmě, když nebude elektrika, nebudou pracovat kasy, nepůjde ani voda, protože nepůjdou pumpy. Ty pumpy půjdou, dejme tomu 2-3 dny, dokud budou mít zásoby do dieselových motorů, který ty pumpy zatím budou honit. Tak tohle to všechno se všechno chystá a já doufám, že protože to je tak, jak docílej jejich cíl, to znamená, aby přežilo jenom 500 milionů lidí. To, co se říká, že celosvětový nový řád, ano. New World Order, má takový plán, tak to vše je právě připraven. A lidi bohužel nevědějí, do čeho jdou, a tím, kdo vládne, kdo skutečně určuje chod té společnosti, tak ten vlastně
tohle všechno ví a pomocí těchto různých psychologických testů, to znamená vypnutí elektriku, vypnutí elektriky, nedostatek vody, si jenom připravuje, aby oni přežili, tak připravujou, tak se na to tímto způsobem připravujou. Ano, ano, tam se třeba, když jistě si to pamatujete, když byla v New Orleans ta bouřka Katrina, tak třetí den začali, teda druhý den začali rabovat tamti Afroameričané. Ano. Policisti byli na to nasazení, byla na to nasazená Národní garda, ale třetí, čtvrtý den, podle těch informací, které mám z toho z té knihy, tak začali rabovat i afroameričtí policisté. Takže se tam do konfliktu dostali s těmi neafroamerickými, já to řeknu česky, bílými, ano, členy Národní gardy, který tam po sobě stříleli, protože tam byl chaos, tam neplatí nic, neplatí zákony, neplatí normy. To přestane, ano, všechno tam platí zákon, silný pěsti. A tohle to by, ano, se stalo kdekoliv na světě, přesně, v jakémkoliv prostoru, kdyby tam byl ten, nemusí být žádná jaderná válka, ta by byla ještě tisíckrát horší, ale stačí blackout a lidi se pomlátějí navzájem. To je přesně to, co říkáte. A nejhorší na tom je, že v tom CERNu na takovýchto plánech jako pracujou. Ano, oni takhle, to je, víte, to je všechno, je jenom, to jsou jenom všechno zdánlivý náhody, ale nic není náhoda. Zrovna tak, jako u vás registrace těch student, tady není náhoda, že funguje CERN, který byť se tímhle vyloženě nezabývá, ale může tomu pomoct, tomu celkovému chaosu. To je právě to nebezpečí, který si lidstvo neuvědomuje a lidi si vůbec neuvědomují, že tady přesto to, co se děje, to politické zřízení, teď to politické handrkování a tak, to je všechno zatím jenom takzvaná bomáčka. Mm-hmm. To hlavní, co se odehrává, to se právě odehrává v CERNu. A až tam budou si jistí, že oni přežijou, pak to teprve spustějí. A nevěřím tomu, že by chtěli spustit atomovou válku jako takovou. To by zničili planetu. A oni samozřejmě zatím nemají možnost se tady ze Země, z téhle naší planety dostat. Tak to nespustějí tímto způsobem, že by opravdu jako vznikla atomová válka. Nýbrž udělají to velice jednoduše. Oni vypnou třeba ten elektrický proud, nebo pomůžou tomu blackoutu, jak se říká, že bude... protože pak už všechno to je vlastně jako klubko takový, který se začne namotávat. Vy dáte jenom pokyn, ten impuls tomu, což dejme tomu bude ten blackout, a pak vlastně už nebudou muset nic dělat, protože ty lidi zařídějí všechno ostatní. Přesně, proto tak dělají ty výzkumy, ano, aby věděli, jak budou reagovat. Ano. Tak pak spíš bude jenom o rozhodnutí, jestli to udělají napřed v Evropě, anebo tady v Americe. Záleží, která strana z těch dvou, který teď spolu bojujou, která bude vítězit, nebo která začne. Zatím je to takzvaně nerozhodně. Takový nerozhodný boj. Protože tady ještě existuje něco vyššího, takzvaný vyšší princip na zachování toho, co vlastně bylo stvořeno tady u nás na Zemi. A to je to, co bych chtěl lidem, kromě pesimistických zpráv, říct jako optimistický, protože se ptají, no a jak se tomu můžeme bránit nebo zabránit. Za prvé,
jako na té sféře, ne spirituální, ale lidský, ty lidi musí prohlídnout, co je správný a co není. A podle toho se rozhodnout. A musí držet pohromadě, to je základ, jako se tomu stalo teď v Rusku. To znamená, ta society se musí semknout a pak může bojovat. Jestliže tak neučiní a skočí na to, že půjde, jak byste uvedl, třeba městský úředník bude chodit po vesnicích a udávat, kdo má prasata, tak je to vyřešená záležitost. Že jo, tak už nemáme co řešit potom. No, oni už mají ty pravomoce třeba, že už tak neděje se to. Zatím se to fyzicky se to neděje. Ale už máme tady zákon, že, a ten platí už někdo si myslím 2 roky, že můžou městští úředníci nebo i obecní vesničtí, ty pracovníci toho úřadu, té radnice, takže můžou chodit kontrolovat do bytu, do domů, čím lidi topí. No. A no. Kdo jim odmítne pustit do domu, pane Doležale, tak je to 50 000 pokuty. To znamená, že ty lidi na té vesnici, i kdyby peníze měli, tak ten úředník tam přijde a on ho vyhodí, dostane pokutu 50 000, on si říká, ježišmarja, já mám tady bance 3 miliony, tak já mu je zaplatím. Jenomže on tam bude chodit 5x, 6x do měsíce po 50 000 a nezaplatí to nikde. Přesně tak. Máte absolutní pravdu. A to je právě, že tohleto bude potom záležet jenom na lidech, protože jestliže se lidi nechají uplatit, zrovna tak jako žoldáci, kteří to dělají za peníze a nedělají to pro přesvědčení, že bránějí vlast nebo bojujou, tak bohužel k tomu, o čem se teď bavíme, dojde. A to se nebude zlepšovat, nýbrž naopak. Ale bránit se tomu lze, jak jsem říkal, lze. A jako příklad, řeknu dobře, ale tak jako příklad, bohužel musí tam být nějaký lidi, většina lidí nejsou vůči typy. To znamená, ty se spíš přizpůsobujou. Potřebujou v tým society nějakého správného člověka, morálního člověka, který zachovává vlastně ty základní lidský, nechci říct práva a i povinnosti. A tak se to dá zachránit. Jako já věřím tomu, že třeba v tomhle případě je to na východě právě prezident Putin, který víte, ono to nejde udělat najednou, protože zrovna tak to nejde udělat najednou i u vás v České republice, protože bohužel tím, že ty lidi se nechají zaplatit už jenom za tu cenu, že můžou říkat, že byli u moře a ten soused ten má zašlej trávník a hodí mu tam hovínka, jak říkal Menčík, tak pak, když tohle nebypásujou a nezjistí, že tohle všechno vlastně nemá mezi být v lidské společnosti, tak prostě budou ztracený. Protože to všechno bude hrát jako tenhle zákon, o kterém se zmínil, to není samozřejmě náhoda. To je jenom příprava, aby měli všechno podchycený. A tak to bohužel je. A o tom, pane Doležale, máme 9. hodinu, tak si dáme 4 hodinky přestávku a my se, vážení přátelé, vy můžete volat, psát SMSky s dotazy na pana Doležala a o 9:45 volat na telefonní číslo, známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a my potom po přestávce, kde pan Doležala si poslal písničky, pěkné, já jsem je poslouchal, tak my si budeme povídat ještě o dalších zatím neprobraných věcech. Ale to záleží na vás, jak budete hodně telefonovat a psát SMSky. Takže ještě bych dodal, než teď ty písničky dáte, že proto je důležitý, aby přispívali a pomohli, aspoň finančně, takovým rádium, jako je vaše. A opravdu se snažili, jestliže jim to jako finančně neublíží, aby přispěli na provoz rádia, protože to je jediný, co vlastně vy nebo my jako lidi máme, kde
se dozvědějí pravdu a kde se dozvědějí to, co se chystá. A to je umožněné právě jenom pomocí třeba vašeho rádia. Ano, my bychom nemohli vysílat bez těch příspěvků, protože to vysílání stojí poměrně dost. Samozřejmě. Tak teď si dáme tu zmíněnou přestávku. Já se, pane Doležale, budu těšit na slyšenou ve 14:10. Výborně. Našeho času. Ano. Máme po přestávce a já volám pana Doležala. Ano, my jsme neustále ve spojení, bez problémů. Takže v pohodě. Akorát nám to vyšlo, dohrála pěkná písnička a skončila přestávka. Pane Doležele, my jsme neprobrali ještě jednu věc, nebo dvě věci, ale jednu věc. A na tu se ptá paní Marie, já to přečtu, protože stejně bychom o tom mluvili. Vážený pane Vladimíre a pane Doležele, Trump chce koupit Grónsko od Dánů. Nevíte proč? Ptá se paní Marie. My jsme se o tom nezmínili, ale tam se v podstatě jedná, spíš to vypadalo jako takový politický pošťouchnutí, ale na druhou stranu on to myslí možná vážně z jednoho prostého důvodu, protože se začíná rozpoutávat válka mezi Amerikou, Ruskem a Čínou o Arktidu. V Arktidě se objevily ohromné zásoby ropy, zemního plynu, a protože Ruská federace tam má území, třeba zemí Františka Josefa a další, tak tam teď posílá plovoucí jadernou elektrárnu na lodi Akademik Lomonosov. A ta elektrárna se tam připlave, zakotví a právě pro té arktické oblasti bude zásobovat ohromný prostor elektrickou energií. No a právě kvůli tomu, aby tam mohli do té hry, do té války o Arktidu zasáhnout Spojené státy, tak Trump možná udělal ze smíchu, ten jako spíš jako s úsměškem, že koupí Grónsko, ale když mu dánská premiérka jasně řekla, že ne, tak zrušil oficiální návštěvu, pane Doležele. Tak ano. Myslel to vážně, nebo to jenom takhle zkouší? Ale já si myslím, že to myslel vážně. Ono je to těžko říct. Já si spíš myslím, že jde jenom o politické šachy. Jak se správně říkal, jsou tam obrovské zásoby a posílají tam atomovou elektrárnu určitě z nějakého důvodu. Teď samozřejmě jde o to, víte, ono je těžko předpokládat. Tady Trumpa, zrovna o tom mluvili, našeho prezidenta Trumpa, tady ho mají a nemají rádi. Ten jede absolutně proti všem politickým zvyklostem a proti všemu, co je normálně v diplomatických sborech ustáblišovan, nebo co, zvyklostí, co je. S tou anexí, ne respektive anexí, ale koupí, to já myslím, že je spíš jenom politický tah. Víte, já, když by lidi jako přemýšleli trošku víc, tak by si řekli, no, proč bojují o zdroje zemního plynu a oleje a tak dále, když na druhou stranu chtějí dělat všechno z elektriky. Lidi nutějí k tomu, aby tak zatím nepřímo, aby kupovali elektrické auta a v Německu, že budou rušit dýzly a tak dále. To všechno nehraje dohromady. Tady je nějaký problém. A ten problém je v tom, že možná já mám trošku jiný názor. Já mám názor, že tady nebude boj mezi Amerikou jako takovou, když to dobře dopadne, a Ruskem, že spíš dojde, tady bude zápletka, to je jako v divadelní hře, kde budou vystupovat dva protipóly samozřejmě, nebo víc protipólů, ale jako hlavní protipól Amerika a Rusko, ale v konečné fázi
se naopak sjednotí a sevře. Jo? A víte, Aljaška, ta byla přeci ruská taky a teď je jako americká, že prodali. To se říká, to všechno inklinuje dle mého soudu naopak ke spojení a ne k nějaký válce nebo soupeření. Ano, vypadá to tak, máte pravdu, vypadá to tak, ale jako všechno to, co dělají, nedává smysl. To znamená, včetně jako elektrických aut, ty vůbec nedávají, ta Tesla, co tady vyrábějí, ten vůz, vůbec nedává smysl. Vy, abyste mohli vyrobit a nabít Teslu, tak potřebujete elektrickou energii. A elektrickou energii zatím, jak všichni víme, tak se vyrábí v elektrárnách pomocí, dejme tomu, uhlí nebo nafty nebo čehokoliv jiného. Mně spíš připadá, že třeba v případě těch elektrických aut se jedná jenom o další budoucí znemožnění cestování lidí. Ano, ano, přesně tak. Jo? Proto jako říkají, a vlastně to vidíme těma poblázněnýma mladejma, že chtějí šetřit přírodu, přitom si kácíte lesy v Čechách, největší vývoz, že jo, například do Číny. To znamená, že odvodňujeme, mluvím o České republice, odvodňujeme zem, která samozřejmě bude schnout, a prodáváme nejcennější zdroj, který je, to znamená dřevo, který tu vodu uchová. A prostě nic z toho, co se teď děje, nedává zdánlivý smysl. Jo? Ale jenom zdánlivý. Tady je něco, co ani politici nevědějí, a to bude druhá fáze, který právě dle mého soudu bude docházet příští rok. Víte, jako teď se zmíním třeba odbočím o tom, jak VK, to, co mě psali lidi, chtěli můj názor na tom vědět, že říkal, že tady je sopka pod Kalifornií a že dochází. A ano, jsou tady zemětřesení, zlomy těch zemských ker, který do sebe narážejí, a proto jsou. Ale víte, zase tyhle informace například jeho strany jsou záměrné. To jsou informace, které vlastně jsou k ničemu, protože s tím lidi nemůžou nic dělat. To jsou zpravodajské informace, to, co například používá ten pan Konopník. On to vlastně celý zpravodaj, který musí stoprocentně pracovat s různýma službama, aby tyhle informace měl, a pak jenom to, co se hodí, předává lidem, aby se získala důvěra v to, v co říká, ale to je taky nasměrovan jenom získat důvěru a naopak zmást lidi, než jim pomoct k uvažování a k tomu, co přichází. To je jako value, neboli cenost, ty informace nemají žádný. Ty jsou možná cenný pro Epsteina, už chudáka mrtvýho, který to potom předával příslušným taky tajným službám, nebo pro zpravodajský důstojníky to má cenu, ale pro normální lidi to žádný význam nemá, protože tomu nezamezej, a naopak ta jejich pozornost a tomu, čemu by se měli věnovat, je vedená úplně někam jinam. A to je i v tomhle případě, že jsem zase odbočil, to, co teď údajně, nebo ne údajně, on to skutečně prohlásil, že by chtěl koupit Grónsko, ale všichni dobře víme, že to je nesmysl, proč by to dělal. To jsou jenom politické šachy, aby mohl
protože jak dobře víte, tak příští rok se tady budou blížit volby, takže to už je v podstatě taková věc, která bude použitá při volbách. To už jsou přípravy. Jo, to nemá nic společného. To je jenom pro lidi, aby lidi prostě byli zase vedeni z cesty. Ze svého normálního, jak se říká, selského rozumu. Tak proto, ale já si nemyslím, že to bylo z jeho strany míněno vážně. Rozhodně nebylo. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Asi už jste to také zaznamenali, ale cena vepřového masa pomalu, ale jistě stoupá. Ať už jsou oficiální výmluvy jakékoliv, nějakou spojitost s tím, co říkáte, to určitě mít bude. Co řeknete? Děkuji a zdravím, Marian K. ze Severní Moravy. Jedna z těch příčin, a hovořili o tom už i naši politici někteří, byla zrušení vepřínu v Letech. Vepřínu, který vůbec nebyl na území bývalého pracovního tábora. Samozřejmě. Protože se to nejednalo o koncentráka, byl to pracovní tábor. Bylo to tam jenom v rohu takhle. Ale hlavní důvod podle mého názoru je ten, že a ty Němci to dělají tím, že chtějí dát daň na maso. Ano. Tak oni... A to nejen to, ale že vás přerušuju, ale i hovězí maso se teď bude dovážet tady od nás, ano. Kde jsou zase hormony a samozřejmě to maso, když se převáží, tak musí být něčím napuštěné, aby vydrželo a tak dále. Takže to je zase trošku, přejdu jiným směrem, to je zase projev satanismu. Jo? To znamená připravit lidi o zdroj zdravý stravy a nýbrž jim dát jakoby jídlo, jakoby zdroj, ale přitom ta životnost, ten život lidí bude zkrácený o 15 až 20 let. To znamená, že nebudou důchodci a lidi vydrží do těch 50 a pak budou všichni nemocní nebo umřou. Že jo? No. To je... Ano. A vrátím se ještě k tomu masu. To je celoevropský trend s tím vepřovým masem, protože samozřejmě už se tady připravují na to, že vepřové maso, stejně jako v Německu, nebude in. Jo? V Německu už jsou školy a i vysoké školy, které ve svých těch kuchyních a jídelnách nedělají potraviny z vepřového masa. Dokonce jsem se dočetl, pane Doležale, že na ten slavný Oktoberfest, který se teď blíží v Mnichově, slavnosti ano. Piva, tak tam, kdo tam byl, tak mi to dá jistě za pravdu, tak tam byl, kromě toho litrového žbánku, co se tam čepoval, tak tam byly vepřový klobásy, opejkaný, vštělaný na různý způsoby, byly vynikající. Samozřejmě už tam prej letos vepřový klobásy nebudou, budou tam klobásy z hovězího anebo z kuřecího masa, aby to nepohoršovalo velkou část občanů, zatím neobčanů, ale už tam žijících muslimského vyznání. Pane Doležale, není to ono už takhle dopředu trošičku připravovaný i tady u nás tím, že opravdu, to jsme zjistili mi taky, že vepřový tady jde pomalu, ale neustále nahoru a nahoru. Cena. Ano, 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 ale teď to je trend právě. Na to chci upozornit lidi. To je to, co se snažím vlastně těm lidem říct. Samozřejmě, že je to předem naplánovan. Zrovna tak, jako ta jedna frakce těch z těch dvou, který bojují o světovládu, tak určila vlastně starý kontinent, neboli Evropu, k likvidaci. A jak ji budete likvidovat? Vy těžko ji zlikvidujete, protože tam jsou zakořeněny u vás zvyky a prostě předávání zkušeností a čehokoliv. Jak to zlikvidujete? No pomocí koho? Pomocí emigrantů.
To je plán toho celosvětového New World Order. A to vepřový, to je vlastně takový jeden z hlavních zdrojů proteinů a stravy, který tam v Evropě jste si mohli, zatím můžete pěstovat doma. A chápete to, když to nařídí politici a řeknou vám, veškerý vepřový maso je zakázán prodávat, tak se lidi budou bouřit a budou přemýšlet, proč, komu ty politici jdou vlastně na ruku, nebo proč to dělají. A začnou přemýšlet. Toho oni se bojí, selskýho rozumu. Protože jak to dokážou jiným způsobem? No, že, jak jste řekl, že to není in. To znamená, víte, muslimové tady, a teď dejme tomu, je jich tam jenom pár procent, ale bude jich tam víc a víc. Ty muslimové, jejich úkol je zničit celou evropskou kulturu. To je hlavní. Oni to samozřejmě taky nevědějí. Jo? Oni používají, jako používají lidi u nás, tak používají i muslimy, emigranty. Protože to je jediný způsob, protože ty to nesmějí jíst. A je to pro ně ne, jídlo, který Allah neschvaluje, tak je to vlastně cesta nejmenšího odporu. Zase psychologicky vyřešený. No a tak, jak vychovávají teď mladí ve školách, tak protože ta generace, ta naše generace, která tohle všechno ještě může porovnat, zvážit, už tam nebude. Nebo ne, že by nebyla, ale nebude v těch pozicích, rozhodujících pozicích. K tomu právě oni teď vychovávají ty mladí. Vy jste Kréta, nebo jak se jmenuje? Kréta. No. Na ní vidíte, že je, to je můj názor, prosím vás, je trošku slabomyslnější a dělá přesně to, co se od ní čeká, a je to takový vzor, jako u vás těch milion chvilek, který teď začíná, i když to dělá zase z jiných důvodů, než by byli slabomyslní, vyloženě, ale dejme tomu, dělají to za peníze, a tak pomalu formují tu society a vlastně Evropu. A proto je nejvíce migrantů, dejme tomu, v Anglii a v Německu, protože to je vlastně kolébka nebo jedna z kolébek ty evropské kultury a taky ještě k tomu, že má průmysl bohatá, jako že ta společnost je bohatá, že by si mohla dovolit se odtrhnout. A to je to, co oni nechtějí. Oni to pomalinku kumulujou, jak jsem říkal, přijde to ze všech stran a jedna z těch stran je samozřejmě to vepřové maso, jejíž známky teď jste sám už vyjmenoval pomocí toho zákona a samozřejmě oni to plánují, dejme tomu 20, 50 i 100 let dopředu. To znamená, oni vědí, že kdyby to udělali ze dne na den, tak ty lidi si budou bouřit a zvolí si jiný politiky nebo opravdu řeknou, že tohle asi není normální, že je tady nějaký záměr. Když to udělají postupně, tak teď já vám uvedu příklad, teď to vemte s tím kouřením, jak to udělali. Jo? Tady nesmíte kouřit, teď to samé, to s tím taky nikdo začal. Teď učili lidi v těch 60. letech kouřit a teď je naopak to kouření, to je i psychologický artefekt. Jednak dokážou to, že lidem vemou to, co lidi měli rádi a ty lidi to překousnou a řídějí se podle toho a to samý bude i s tím jídlem, s tím vepřovým. A až budou mít pod kontrolou to vepřový, jinými slovy, že budou mít pod kontrolou, že nebude domácí výroba takovýhleho masa, tak to udělají i s hovězím dobytkem to samý. Prostě jim jde o to, aby to lidstvo bylo absolutně závislý, to znamená vodou, jídlem, na té vedoucí sféře, která to všechno má v plánu do budoucnosti vést. A tohle to všechno jsou kroky,
takový, oni jsou nápadný, ale takový nenápadný kroky, který oni dělají, který oni právě dělají, aby to lidem nepřišlo tak moc divný. Že jo? Tady u nás je třeba město, to se jmenuje takový bohatý město, to se jmenuje Calabasas. To je u Malibu, tak kde žijou multimilionáři a zpěváci a prostě bohatý lidi. A taky začali tím, že to není in už jako kouřit a tak napřed jako zakázali kouření. No jako u vás v restauracích, pak restaurace a nakonec co udělali před 2 lety, to zakázali v celém městě. To znamená, tam dostáte pokutu, i když si zapálíte na ulici. Jo? Mm-hmm. No a už tam chodějí lidi a takový hlídky, který dohlíží na to, jestli lidi nekouřejí. A to je zase, tady nejde o to, že by to bylo tak škodlivý, to ne, ale jde o to ovládnout ty lidi, aby ztráceli svoje názory, aby se podřizovali a tak dále a tak dále. Takže to je právě jeden z těch příkladů, je to vepřový maso. A bohužel, protože je to jídlo, tak to si lidi by si nechtěli nechat vzít normálním způsobem, to by se asi začali bouřit, proto to musí dělat opatrně. A proto jeden z těch případů jsou i ty muslimové, protože ty přemlouvat nemusí oni tu práci udělají za ně, že jo? Protože řeknou, podívejte se, oni furt budou zabíjet lidi nebo budou vraždit, protože nesnášejí váš způsob života, tak se musíme přizpůsobit a udělejte to takhle a bude klid v té společnosti. Oni už nebudou mluvit, že by ty muslimy mohli vzít na zpátek a odvést je na zpátek. Teď je jenom pro zajímavost, proč je neberou v Saúdské Arábii nebo v Emirátech. Nikde je tam neberou. Ne. Jenom v Evropě. Ne. A v Americe. A to z toho titulu, že ty lidi jsou právě tyhle druhy muslimů, jsou ovladatelné. Ano, ano. Protože už to jenom jako příklad, aby lidi věděli, za druhé světové války, když se domlouvali a dělali se tábory jednotlivý, tak tam byl muslimský brotherhood, bratrstvo. To byli muslimové. A ty spolupracovali s Hitlerem. Tak teď je otázka, jestli už nenaplánovali dopředu, až skončí druhá světová válka a přichází teď ta konečná fáze, mohli bychom to nazvat třetí světovou válkou, i když to nebude klasický způsob, protože ty lidi přeci jenom jsou inteligentnější a vědějí a pamatujou si. A je tam, tak to dělají tímhle způsobem. A je tady lhůta nějaká. Je tady lhůta, dokdy oni mají možnost to udělat k obrazu svému. Neboli ten celosvětový řád, ten já to řeknu ještě jinak, ten satanismus, tak ten má určitý časový období, aby to, co chtěl udělat, aby udělal, a nebo mu ta možnost bude vzatá. A k tomu dochází teď, to je ten druhý tábor, který ale sám o tom neví, že to dělá, který bojuje s těma satanistama, a to je, myslím, právě náš prezident Donald Trump, jo? Který proti tomu bojuje. To jenom, abych tak přibližně uvedl, asi sarapoval hřiště, jako připravil hřiště, takzvaný kurt, jako je soudní kurt, kde se hraje z jedné strany na druhou, jako máte obhájce a žalobce, tak to samý je vlastně v té lidské společnosti. Takže teď ho záleží, kdo bude mít větší argumenty a lepší argumenty a jestli opravdu se zachovat to lidstvo v té podobě, v jaký jsme byli zvyklí a za těch pravidel, za těch správných pravidel zachování toho lidského rodu, a nebo jestli se lidi odklonějí a za peníze a za všechno možné se přiklonějí k tomu úplatám a k tomu celosvětovému řádu. Mám tady další dotaz. Ano. Zdravím vás, pánové. Co je reálného na tom, že se pro šíření signálu 5G budou muset ve městech pokácet všechny stromy? Díky, Josef z Prahy. No, já už to taky slyšel tedy. Co k tomu můžu říct? Já o tom tak moc nevím,
ale vím o tom, že jo, 5G, takhle, já jsem vám nerozuměl. 5G. 5G, o tom už jsme mluvili, o tom signálu. To má být pokrytá celá země koule združit, ano, že jo, to už. Ano. Teď aplájujou, jak se ten pan Řezníček, myslím, Řezníček, jak odporoval, že to je, není nebezpečný. Bohužel lidi nevědějí vůbec, o čem mluvějí. Samozřejmě to má jenom ten 5G signál potřebuje jiný zesilovače a ten signál má kratší dosah, proto jich potřebujou víc těch zesilovačů. A tam bohužel ten signál neprochází, jako třeba tyhle ty signály doposavat procházejí, dejme tomu zdí a stromama a čímkoliv jinému, kdežto ty signály, které mají přijít, tak ty nebudou procházet tak lehce těma dle různýma překážkama, které jsou, a proto doopravdy, to jsem viděl i já, snímky, kde kácejí stromy. Ale zároveň to je jenom jako zdůvodnění, ale zároveň to má i druhý význam, a to je význam ten, jak jsem říkal teď, jak se kácejí stromy vůbec kvůli vodě, tak zase kvůli tomu, aby ty lidský konglomeráty, ty města, byly potom neúnosný, aby se v nich nedalo žít. Ale to je zase plán, který je připravený za 30 let. Jo? Takže, protože ten New World Order, ten celosvětový řád, má naplánovaného úplně něco jiného. Jednak samozřejmě zmenšení lidské populace a jeden z těch vlastně směrů bude neobyvatelnost těchto velkých měst. Tak ono se tak jedná o to, že se tam v těch městech bude lidem hůř dýchat a časem samozřejmě takovou, protože stromy vyrábějí kyslík, ano, a časem takový článeček někde na alternativě, že v podstatě to odlesňování, jak například brazilský prezident Bolsonaro dal zelenou, protože to je loutka Spojených států, tak New World Order, tak že to je právě proto, aby se snížilo procento kyslíku ve vzduchu. Ti lidé budou už dýchat, budou méně výkonní, budou dřív umírat, a to je přesně na naplnění. A ještě k tomu budou blbí, ty mladí lidi budou totálně blbí a nebudou si nic umět vyrobit. Přesně tak. Prostě nic. Prostě všechno bude řízen. Ano. Od výroby přes elektrické auta, které kdykoliv budou moc zastavit. A je to vlastně, ty lidi budou vymírat. Chápete to? Ano, budou. Dřív prostě udělali válku a pár milionů lidí zařvalo, nebo já nevím, miliarda lidí zařvalo válkou. A teď to nechtějí dělat tímhle způsobem, protože ty lidi už by na to asi neskočili, protože díky televizi a zprávám a tak dále, ty lidi už jsou přeci jenom informovaní, že tam nepůjde udělat, zabili jste Ferdinanda, tak tady máte přezdržku, jde se do války. Tak hold, to budou dělat tím způsobem, že ty lidi vlastně aniž by věděli, tak se vymítějí sami. Jo? A to je jenom jeden ze způsobem, jak toho dosáhnou. A další zase, aspoň tady u nás v České republice, další způsob, jak snížit natalitu, porodnost, je, že v podstatě tady neskutečně rostou ceny za byty, ceny za nájmu bytů, za nájmy bytů, takže v podstatě ti mladí nemají, pokud nemají tatínka nějakého milionáře, tak nemají šanci získat byt, protože ho zkrátka nezaplatí. A jak nemají šanci získat byt, no tak asi nebudou zakládat rodiny, že? A o to tady jde. Samozřejmě máte pravdu. A nejen to, ale hlavní cíl, který je, aby ty lidi byli absolutně závislí. Ano. Nejen stravou, bydlením, čímkoliv. Zadlužit ty lidi. Jako logický smysl ani tady u nás nedává, aby stál někde barák. Teď je tady běžná cena baráku v Los Angeles okolo 700-800 tisíc dolarů. To, co dřív stávalo 300, 200,
tak teď stojí 800. Hmm. To je ta tendence, která probíhá i u vás. Tady nejde o to, že by byl nedostatek. Nebo to. Oni si ty lidi, protože už nemají z čeho našetřit, tak si musí brát půjčky. No a banka vám samozřejmě dá klidně půjčku na milion, když budete splácet malý procenta, protože v 50, pak když se v 60 dožijete, tak o to samozřejmě přijdete, o ten barák, protože to jsou půjčky na 30 let a tak dále. Takže nebo udělají negativní mortgage, to znamená, že v případě, že se vám podaří barák vyplatit, tak už na stáří nebudete mít dost peněz, abyste to platil dál, protože samozřejmě všechno bude dražší a tak dále a tak dále. Takže vy budete zadlužovat ten barák, který zase spadne na zpátek bance. Takže lidi už nebudou vlastnit ani ty baráky a postupem času ani byty. To je právě další z plánů, který má ten New World Order, ten nový celosvětový řád, aby ty lidi byli absolutně závislí po všech stránkách. Tak a teď tady máme telefonát. Ano, ano, dobře. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kopář, to je Turnov. Měl bych jenom malý dotaz na vašeho hosta, pana Doležela. Chtěl jsem se zeptat, kdy bude nějaký pořad opravdu o tom CERNu. Že mě to zajímá. Já vím, my jsme furt slibovali a je to až ostuda. Minule slyšíme se? Předtím jsem to sliboval. Ano, posloucháme vás. Pan Sudvanežová taky si že odpovídá vás. Jo, ano. Dobře. Já budu poslouchat. Poslouchejte. Já říkám, že je to ostuda z mé strany, že jsem to ještě neudělal, protože je to velice důležitý. Já nevím, jak to bude dalece zajímavý pro lidi. Já to udělám jako takovou pohádku, spíš, že tomu lidi nemusí věřit, aby zase neskákali hromadně z mostu, ale jo, je třeba ten pořad o CERNu udělat a já se po skončení tohle pořadu domluvím s panem Kapalem. A můžeme se domluvit rovnou, pane Doležale, můžeme to naplánovat za 14 dní, že bude, okay, že bude ten pořad jenom o CERNu. Dobře, tak uděláme příští pořad. Příští pořad já bude CERN. Kolika to je, CERN. Taky nevím, teď 24. to je 6. koukám tady Friday, pátek 6. Září. Září. Jsme domluveni, bude pořád o CERNu. Napíšu to hned do programu. Kalendář, ano. Tak mám tady další telefon, já doufám, že pan nás rozuměl, slyšel, za 14 dní bude pořád o CERNu. Zdravím, vážení pánové. Čína už odřekla, respektive nepovolila vstup do země už asi třetímu hudebnímu tělesu navázanému na Prahu. Pražákovo kvarteto FOK a Pražská komorní filharmonie. Je to opatření za útoky atomového hřiba, tedy primátora Prahy. To jsou asi umělci rádi. Také byl pomalován a popsán pomník Koněva a obvod, tedy Praha, ta příslušná, myslím, že to je šestka, řekla, že ať si ruská ambasáda dá na zahradu ten pomník, že to očistit ta městská čtvrtá radnice nedá. Co o takových mezinárodních ostudách soudíte? Díky, Jirka Pardubice. No, tady je to evidentní. To jsou provokace, které a jsou záměrné provokace, ty dostanou samozřejmě od nikoho nařízen, to vůbec, aby ty lidi mohli fungovat v těch pozicích, jako je Novotný, nebo tenhle Hřib, nebo kdy jsou zvolen do těchto funkcí, tak jsou tam zvolen právě proto, že mezi tím, že si nahrabou peníze, dostanou nějaký nařízení, politický nařízení, kde vlastně ta strana, která vládne který zemi, to znamená, to není politika vlastně České republiky, to dostali nařízeno, aby tohle udělali, tyhle ty provokace, no tak potom jde ze strany Číny o reciprocitu, to znamená, vy jste udělali tohle, nebo pamatujete na toho, jak se jmenuje Kalousek, ne, ten, ne,
jak tam protestoval s tibetskou vlajkou. Kalousek. Kalousek, tak ano. Je to Kalousek. Mně už se to, ty jména pletou. Tak to je, nebojte si, oni si dobře pamatujou, to je jako bohužel, já jsem kdysi říkal už před rokem a půl, že bude záležet, jakým směrem se Česká republika ke komu bude inklinovat. Protože jako sama o sobě nezávislá nemůže přežít už jenom tím, že veškeré hospodářství je zaprodaný, rozprodaný a neexistuje. Že pro někoho děláme, v našem případě většinou děláme pro Němce a pro americké firmy a tak dále. Takže všechno je nastaveno tímhle způsobem. No takže to je jenom to, co se vlastně stalo. To nemá žádný vztah tomu, že by se jim nelíbily naše umělecké sbory, nebo jim je to úplně jedno, mají spousta peněz Číňanům. Teď jsem zrovna čet, že odbočuju, ty postavili most za 48 hodin v Číně. Víte, jaká by mohla být spotřeba našich produktů, našich zbraní, kdyby ještě byly, čehokoliv, výroby do Číny, ten export, který by mohl být, to by jsme, kam by se hravalo Švýcarsko v současné době proti nám. Že nám jako České republice to samozřejmě dovolen není, protože jsme pod špatnou stranou vedení. A tohle to bohužel jsou následky a ty následky budou, bohužel. No. Protože samozřejmě nemůžete počítat, že když tady někdo mává tibetskou vlajkou a napadá lidi a politiky, takže ta druhá strana skloní hlavu, ještě obzvlášť taková velmoc, jako je Čína, a bude. To zase jenom je použití. To je vlastně jako důvod zase pro vás, pro lidi, abyste řekli, vidíte, jaká je Čína. Oni už nekoukají na důsledky toho chování těch politiků v posledních dvou letech, třeba jak se chovali ke té které ze zemi, nebo o diplomaci jako takový ani nemůžu mluvit. To je bohužel, je to tak a tak to taky bude. Aspoň příštích pár let. Víte, ono taky musíme si uvědomit, že pan primátor Hřib je pirát. A piráti jsou řízení panem Sorosem, jsou placení panem Sorosem. A samozřejmě Soros je jenom průtok na peníze od nového světového řádu, protože tolik peněz, ani kolik už vydával, ani on nemá, tak to protéká, kvůli němu tomu dávají další tyhle ty zainteresovaní bankéři. A tam není přeci v plánu, aby se Česká republika kulturně a obchodně rozvíjela se Čínou. Protože to bychom taky mohli se tam začít obchodovat, protože Rusko, Čína, Indie, to jsou ohromné trhy a my musíme dávat do Německa za pomalu výrobní cenu materiál, tento přerazí z Made in Germany a prodává to s několikanásobným zvýšením. A kdybychom tohle přestali dělat a začali dodávat za normální ceny, to znamená obchodní ceny, tomu Rusku, Číně, Indii a orientovali se spíš na ty východní trhy, no tak to je přesně opak toho, co musí prosazovat pan Hřib a piráti. No a proto tady dělá ty šaškárny s tibetskou vlajkou taky, aniž by věděl, jak to tam v tom Tibetu vypadalo a vypadá. A proto taky jenom plní úkoly, které dostává. A určitě ho budou ti muzikanti milovat, pane Doležele, protože Čína je stát, který za umění a za skvělou hudbu, jakou umí naše orchestry, tak je ochoten platit pěkný peníze. Já si myslím, že mezi členy těchto orchestrů piráti už moc voličů mít nebudou. To stoprocentně ne. Hold záleží, jestli ty volby až budou, jestli už nebudou zase celý zmanipulovaný. To je možné. Víte, správně jste řekl, že je vlastně
A to i nejen u vás, ten Soros, vlastně dojná kráva taková, takzvaně v uvozovkách, pro ten celosvětový řád a pro dům Rothschildů, že jo? Ten bankovní rod. Ale zase, víte, bohužel lidi si nepamatujou, co bylo před 14 dněma, natož aby si pamatovali, co bylo třeba v 70. letech, kdyby si pamatovali, že právě Soros získal největší peníze tím, že potopil anglickou libru, ano, tak by věděli, že tady není něco v pořádku. A jestliže někdo financuje, zvolí prezidenta, zvolí politiky, volí, dává peníze určitý straně, takže je to všechno špatně. To by si měli uvědomit. Podle té historie, jak říkám, jakou máte historii s Německem. Že jako, já to prostě nechápu. Já to chápu, ale nechápu prostě, že lidi jsou tak krátkozraký, protože to je vlastně s tím, čím ten celosvětový řád počítá. Teď vemte Piráty, já když se na to podívám, teď oni nic neumějí, teď oni ani politici nejsou. Oni, jako, aby zlegalizovali Mariánku, další rozklad společnosti, ne, protože pak se samozřejmě přijde k tvrdším drogám, to je všechno absolutní likvidování společnosti a státu jako takového. Jak jsem říkal, kdyby to lidi... Jak, to je to samé jako ze dřevem. Teď jak si kácíme stromy v České republice, řekněte to správně, to přijde, to je jenom překladiště výrobku do Německa, ty to a prodají to za drahý peníze. Takže a my jsme ty vlastně ty otroci, který na ně dělají. A je to vlastně jenom to jediné, jak z nás můžou dostat peníze, dejme tomu Němci nebo Angličani, nebo ty nemají zájem na obchodu, ty jenom na využití těch zdrojů. A aby mohli využít ty zdrojů, tak právě do takovejhle funkcí musí dosadit lidi, kteří to za ty peníze nebo z nevědomosti tím, že jsou slabomyslní, takže to udělají. Nebo za nějaký zájem. Jo? No, takže v případě mladých lidí jsou to Piráti. Jo? Takže, a to je ale ta tragédie, pane Doležele. Já o tom vím. Protože ti mladí jsou přesvědčeni o tom, že ti Piráti to dělají dobře, že prosazují správné názory. Oni netuší, ano, že ty Piráti je vedou v podstatě do vlastní záhuby. Záhuby, no jistě, samozřejmě. To je to, co se snažím právě vysvětlit. Nejenže ta politika, to není žádná politika. Oni jenom v podstatě dělají, ta pirátská strana slouží k tomu, aby pokud možno zakličkovala co nejvíc mladých lidí. Ano, ano. Protože co mladí lidi, ty chtějí peníze, chtějí se bavit a samozřejmě nechtějí pokud možno respektovat, nic respektovat. Protože si myslí, že takový je život. Ale už si neuvědomujou, že budou o to víc zadlužený, protože teď je ještě furt taková ta doba, jak se říká, namlouvání. Jo? Kdy ještě dostávají peníze. Pak a už to nebude dlouho trvat, já myslím tak rok ještě, kdy ty peníze, kdy to namlouvání přestane, kdy už budou zaplacený a daleko míň jenom ty politické hlavy ty pirátské strany a všichni ostatní budou jenom poskoci, jenom za to, že tam budou moct být. Vůbec nemluvím o tom, že nebudou novomanželské půjčky nebo že si budou moct koupit byt, jak jste správně řekl. To už všechno odpadne. Ta závislost se těch mladých lidí se jenom prohlubuje a tím, že se nevzdělávají a nemají možnost porovnání, tak tím se jenom prohlubuje a tady je to nebezpečí, o kterém mluví, vlastně přichází z té strany toho celosvětového New World Order, je to, že ty mladí si to neuvědomujou a jelikož žijou spíš dneškem, kdy jdou do hospody a koupí si 5 piv, tak nepřemýšlej, co bude za 5, za 10 let. Ano, tak jak, by se to dělat, jak to správně dělat má. Že? Bohužel.
Pane Doležele, máme 22. hodinu, my tady máme další programy. Ano. My se můžeme posluchačům, kterých bylo opravdu hodně, dneska a stále je, tak my můžeme slíbit takhle veřejně, že příští pořád, tedy za 14 dní, budeme ho věnovat CERNu. Já se pohádce na to budu muset... o CERNu. Pohádka o CERNu. Budete mít hlavní slovo vy, protože já to o tom moc nevím, já si něco naštuduju, ale budeme s tím počítat a příští pořad bude tedy o tom slibovaném CERNu. Ano, uděláme to tak. Já, prosím vás, já nechci tvrdit, že jsem odborník na CERN nebo tak. Já spíš, co dělám, já to logicky dávám lidem na papír podle nebo do hlavy se snažím logicky vysvětlit, co se vlastně děje, ano, a jakým způsobem se to děje. To znamená, a dělám to podle informací, které dostávám já. Takhle, nepřivlastňuji si právo být odborníkem na CERN, ale myslím, že o tom trošku vím, takže v tom příštím pořadu, v té pohádce o CERNu, se budu snažit to vysvětlit všechno. Tak, já věřím, že se na to posluchači budou těšit. My oba dva jistě taky. Pane Doležele, díky, ano, že jsi si na nás udělal čas. A já vám ještě napíšu potom maila zítra, protože už ano, tady máme pokročilou dobu. A do programu na příští pořad za 14 dní už rovnou zítra napíšu pohádka o CERNu. Ano, výborně. Díky. Uděláme to tak. Já se loučím s posluchačem a přeji dobré noci. A ještě jednou vím, že to je to. Já jsem nebyl, mě nikdo neprosil, ale říkám to z vlastní iniciativy. Jestli můžete, přispějte, prosím vás, na rádio pana Kapala, protože je to velice důležitý. A konec konců, abych to potrhl, jste strůjci vlastního štěstí. Ať to uděláte tak, nebo neuděláte, výsledky budou podle toho. Děkuji za podporu. Prosím. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, a protože jsme se bavili o divné době, tak je to divná doba. A zpívá o tom i pan Josef Fousek. Tak si ho na závěr pustíme a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji hezký poslech a potom dobrou noc. Pane Doležele, dobrou noc. Dobrou noc.